Creepypasta Laughing Jack. Byl to pěkný letní den. Můj 5letý syn James si hrál venku na dvorku našeho předměstského domu. James byl vždycky tichý kluk. Hrál si většinou sám, neměl moc kamarádů. Za to ale měl bujnou fantazii. Byla jsem zrovna v kuchyni a krmila jsem našeho psa Fida. A najednou jsem uslyšela, že se James s někým baví. Nebyla jsem si vůbec jistá, kdo by to mohl být. Možná si přece konečně našel kamaráda. Pro mě jako svobodnou matku bylo velmi těžké zvládat domácí práce a k tomu ještě hlídat syna. A měla jsem strach, co tam dělá, tak jsem se šla podívat. Vyšla jsem na zahradu, byla jsem zmatená. James tu byl sám. Mluvil si sám se sebou, přisahala bych, že jsem slyšela jiný hlas. Jamesy, je čas jít dovnitř. Zavolala jsem na něj. Sedl si ke stolu a jelikož bylo popolední, tak jsem mu dala krutý sendvič. Jamesy, s kým jsi tam venku povídal? Zeptal jsem se. James se na mě podíval. Hrál jsem si tam s novým kamarádem, řekl a s úsměvem se zakousl do sendviče. Nalila jsem mu trochu mléka a pokračovala ve vyzvídání. Jak se jmenuje? Proč si ho k nám nepozval? Zeptal jsem se. James se na mě na chvíli díval, než odpověděl. Jeho jméno je Laughing Jack. Byla jsem trošku rozhozená z toho, co mi řekl. No, to je zvláštní jméno. Jak vypadá? Je to klaun, má dlouhé vlasy a kuželovitý nos, má dlouhé ruce a pytlovité kalhoty s pruhovanými ponožkami a pořád se usmívá. Uvědomil jsem si, že James mluví o imaginárním kamarádovi. Myslím, že je normální, že děti v jeho věku mají vymyšlené kamarády, když nemají žádné jiné děti na hraní. Asi je to jenom nějaká dětská fáze, co časem zmizí. Zbytek dne probíhal normálně. Večer jsem uložila Jamese do postele. Přikryla jsem ho peřinou, dala pusu a zavřela jsem dveře. Byla jsem hodně unavená, takže jsem se zanedlouho také uložila ke spánku. Měla jsem příšernou noční můru. Byla tma. Byla jsem v nějakém schátralém zábavním parku. Měla jsem strašný strach. Běžela jsem mezi polorozpadlými opuštěnými stánky. Celé to místo bylo opuštěné a celkově mělo strašidelný dojem. Všechno bylo černé a bílé. Plyšová zvířatka visely za krk ve smyčkách. Všechna s děsivými, šklebícími se úsměvy šitými na jejich tvářích. Připadalo mi, že se na mě něco dívá, ale široko daleko ani živáčka. Najednou jsem uslyšela hrát hudbu. Strašidelná melodie Pop Goes Weasel, rozhlhající se parkem, mě doslova zhypnotizovala. Následovala jsem melodii. Byla jsem jakoby v trancu. Jediné, co se dokázalo pohybovat, byly moje nohy. Co mě nesly k místu, odkud šla podivná melodie. Byla tma. Jediné světlo jsem spatřila uprostřed parku. Bylo v jednom obrovském černobílém šapítu. Hudba najednou utichla. Světlo zablikala, intenzita světla byla prakticky oslňující. Všechno, co jsem viděla, byla malá tmavá silueta blížící se ke mně. Pak se objevil další a další a další, byly jich desítky. Všechny šly ke mně. Nemohla jsem se hýbat, nohy byly jakoby přikované k zemi. Vše, co jsem mohla dělat, bylo sledovat, jak se blíží. Když byli blíž, mohla jsem jim vidět do tváře. Byly to děti. Když jsem se podívala na každého z nich, tak jsem si všimla toho, jak byly všechny hrozně znetvořené a zmrzačené. Někteří měli na těle hluboké řezy, jiní byli popálení a jiným chyběly končetiny, dokonce i oči. Děti mi obklopily a škrábali se na mé tělo, táhli ho k zemi a začali mě postupně trhat na kusy. Když mě celou rozsápali, tak jediné, co jsem slyšela, byl smích. Strašidelný, hruzostrašný a zlomyslný smích. Vyděšeně jsem sebou trhla a probudila se. Poté, co jsem několikrát hluboce nadechla a vydechla, jediné, co se dokázalo pohybovat, byly moje nohy. Co mě nesly k místu, odkud šla podivná melodie. Byla tma. Jediné světlo jsem spatřila uprostřed parku. Bylo v jednom obrovském černobílém šapítu. Hudba najednou utichla. Světlo zablikala, intenzita světla byla prakticky oslňující. Všechno, co jsem viděla, byla malá tmavá silueta blížící se ke mně. Pak se objevil další a další a další, byly jich desítky. Všechny šly ke mně. Nemohla jsem se hýbat, nohy byly jakoby přikované k zemi. Vše, co jsem mohla dělat, bylo sledovat, jak se blíží. Když byli blíž, mohla jsem jim vidět do tváře. Byly to děti. Když jsem se podívala na každého z nich, tak jsem si všimla toho, jak byly všechny hrozně znetvořené a zmrzačené. Někteří měli na těle hluboké řezy, jiní byli popálení a jiným chyběly končetiny, dokonce i oči. Děti mi obklopily a škrábali se na mé tělo, táhli ho k zemi
a začaly mě postupně trhat na kusy. Když mě celou rozsápali, tak jediné, co jsem slyšela, byl smích. Strašidelný, hruzostrašný a zlomyslný smích. Vyděšeně jsem sebou trhla a probudila se. Poté, co jsem několikrát hluboce nadechla a vydechla, jsem pohlédla a spatřila jsem některé Jamesovy postavičky superhrdinů, které byly umístěny naproti mě na můj noční stolek. Pozdechla jsem si, James se nejspíš zbudil příliš brzy a dále jsem. Pozbírala jsem hračky a odnesla jsem je Jamesovi zpátky do pokoje. Ale James tvrdě spal. Jen se pokrčila rameny a položila hračky zpět do bedny a zamířila do obyvacího pokoje. Za chvíli se James probral a já mu udělala snídani. Byl tichý a vypadal trochu omámeně. Asi se špatně vyspal. Rozhodla jsem se ho zeptat na ty hračky. Jamesy, to ty si dal mamince dnes ráno do pokoje ty hračky? To udělal Laughing Jack, napil se Jusu. No, řekni Laughing Jackovi a nechá tvoje hračky ve tvém pokoji, ano? James přikývil, když dojedl snídaní, šel si hrát na dvorek, šel jsem si odpočinout do obyvacího pokoje a musela jsem usnout, protože jsem se probudil o pár hodin později. K sakru, musím zkontrolovat Jamese. Já jsem trochu strach, přece jenom jsem byla nejméně 2 hodiny bez dozoru. Vyšla jsem na zahradu, ale James tam nebyl. Začala jsem být nervózní a tak jsem na něj zavolal. Jamesy, kde jsi? V tu chvíli jsem uslyšela smích z přední části dvora. I hned jsem tam běžela. James seděl na chodníku. Vydechla jsem si úlevu a přišla jsem k němu. Jamesy, kolikrát jsem ti říkala, aby si zůstal v zadní... Jamesy, co to jíš? James se na mě podíval, pak sáhl do kapsy a vytáhl ruku plnou tvrdých bonbonů ve všech barvách. To mi moc chutná, řekl. Kdo ti dal ty bonbony? James na mě zíral a jen mlčej. Jamesy, prosím, řekni mamince, odkud máš ty bonbony. James svěsil hlavu a řekl, Laughing Jack mi je dal. Jakoby to s mým srdcem trhlo. Klikla jsem si před Jamese na kolena. Jamesy, já už mám dost toho tvýho Laughing Jacka. Není skutečný. Já vážně potřebuji vědět, kdo ti dal ty bonbony. Ale mami, Laughing Jack mi je dal doopravdy. Zavřela jsem oči a zhluboka se nadechla. James mi nikdy nelhal. Ale to, co mi říká, je nemožné. Donutila jsem mu vyplivnout bonbony a zbytek jsem vyhodila do koše. James je v pořádku. Možná jsem to přehnala. Konec konců mohl je dostat od Toma nebo Lindy odvedle. Nebo od pana Volkera, co bydlí přes ulici. Tak či onak budu muset dávat větší pozor na Jamese. Ten večer jsem zase, jako vždy, uložila Jamese do postele a šla spát. Najednou mě ale probudil hlasitý zvuk vycházející z kuchyně. Vyskočila jsem z postele a spěchala dolů po schodech. Když jsem přišla do kuchyně, byla jsem zděšená. Z poliček byly vyházené všechny věci a náš pes Fido byl zastřeba pověšený na lustru. Jeho žaludek byl řezem otevřený a plněný bonbony, stejným typem, který James jedl. Můj šok byl zahnán, když jsem uslyšel křik z Jamesova pokoje. Následovaný hlasitou ránou, rychle jsem popadla nůž, co byl v šuplíku a vybila jsem schody nejvyšší rychlostí, kterou může matka dítěte v nebezpečí vyvinout. Vyrázela jsem dveře a rozsvítila světla. Všechny hračky a věci byly zhozené na zem, stejně jako v kuchyni. V rohu místnosti se v posteli krčil vystrašený James s obličejem zakrytýma rukama. Sebral jsem své dítě, vyběhla z domu a šla vedle k Tomovi a Lindě. Naštěstí byli ještě vzhůru. Nechali mě použít jejich telefon, abych zavolal policii. Zanedlouho jsem přijeli, vysvětlila jsem jim, co se tu stalo, ale oni si zřejmě mysleli, že jsem blázen. Prohledali dům a vše, co našli, byl mrtvý pes a 2 zdemolované pokoje. Policista mi řekl, že nám do domu prostě vlezl nějaký šílenec a unikl zřejmě dřív, než jsem se šla do kuchyně. Věděla jsem, že to není pravda. Všechny dveře byly zamčené a žádné okno nebylo otevřené. Další den jsem Jamesa radši ani nepustila ven. Šla jsem do garáže a z jedné krabice jsem vzala vysílačku, kterou bych večer mohla dát Jamesovi do pokoje. Pokud mu v noci něco vleze do pokoje, já to uslyším a budu v pohotovosti. V kuchyni jsem si vzala největší nůž, co jsem tam našla, a dala jsem na svůj noční stolek pro případ nouze. Imaginární přítel nebo ne, nenechám nikoho, aby ublížil mému dítěti. Brzy přišla noc. Dala jsem Jamese do postele. Bál se. Ale slíbila jsem mu, že se postarám o to, aby mu nikdo neublížil. Přikryla jsem ho peřinou, dala jsem mu pusu na dobrou noc a zasla jsem světlo. Předtím, než jsem zavřela dveře, jsem mu řekla: Dobrou noc, Jamesy, mám tě ráda. Snažila jsem se dostat vzhůru tak dlouho, jak to jen šlo, ale brzy na mě přišla těžká únava. Moje dítě bude v bezpečí a já mohla v klidu usnout. Položila jsem hlavu na poštář, najednou jsem slyšela jemné šumění vycházející z vysílačky. Zpočátku to znělo jenom jako statická elektřina, pak se ale zvuk změnil na sténání. Pak jsem slyšela smích z mé noční můry, ten hrozný smích.
Vyskočila jsem z postele a popadla do vzdušného stolku. Spěchala jsem do Jamesova pokoje. Zkusila jsem zapnout světlo, ale to nešlo. Udělala jsem krok vpřed a ucítila jsem, že jsem šlápla do nějaké teplé, husté tekutiny. Najednou se rozsvítila světla a já mohla vidět tu nejhorší možnou věc, co jsem si dokázala představit. Jamesovo tělo bylo přibité ke zdi hřebíky, jeho hruď byla otevřená a vytekala z ní krev společně se střevy. Neměl oči a jazyk, stejně jako většinu zubů, byla jsem vyděšená. Nemohla jsem uvěřit, že tohle je můj hoch. Pak jsem znova uslyšela zoufalé sténání. James byl stále naživu. Moje milované dítě. Chudák, musí snášet tolik bolesti. Padla jsem na všechny 4 a začal jsem zvrácet. Najednou jsem uslyšela kroky. Otočila jsem se a spatřila jsem tu zrůdu zodpovědnou za tuhle hrůzu. Laughing Jacka. Jeho bílý obličej rámovaly černé rozcuchané vlasy, splývající na ramena. Jeho pronikavé černé oči s bílými duhovkami. Jeho skroucený úsměv odhalil řadu ostrých zubů. Jeho pleť nevypadala jako kůže, vypadala, jako by byla z gumy nebo z plastu. Měl na sobě černobílé oblečení klauna s pruhovanými rukávy a ponožkami. Jeho tělo samo o sobě bylo groteskní. Jeho dlouhé páže visely dolů kolem pasu a vypadaly jako bez kostí. Začal se smát tím odporným smíchem, co jsem slyšela ve svém snu, jako by říkal, tak co, líbí se ti má práce? Postavil se před Jamese, prohlídl si ho a začal se smát ještě víc. To stačilo k tomu, aby mě dostatečně vyprovokoval. Jdi od něj, pryč ty hajzle! Vystartovala jsem na něj s nožem v ruce. Zabodla jsem ho do hlavy a on se zasmál a rozplynul se jako oblak mlhy. Místo toho, abych bodla do hlavy, projel nůž mlhou přímo do Jamesova hrudníku. Nůž projel jeho ještě tlukousím srdcem, ze kterého vystříkl proud horké krve. Co jsem to udělala? Moje dítě! Zabila jsem svoje dítě! Padla jsem šokem na kolena, sirény v dálce byly pořád hlasitější a hlasitější. Zřejmě někdo zavolal policii. Můj kluk, moje dítě, moje všechno. Slíbila jsem mu, že ho budu chránit, ale selhal jsem. Omlouvám se, Jamesy, je mi to strašně moc líto. Policie brzy dorazila do mého domu. Našla mě vedle mrtvého Jamese a s nožem v ruce. Soud byl krátký. Byla jsem dopravena do psychiatrické léčebny jako duševně chorý zločinec. Jsem tu již 2 měsíce. Není to tu tak špatné. Jediná věc, která mě zde děsí, je to, že každý večer za dveřmi mého pokoje hraje hudba Pop Goes the Weasel. Smích. Vyskočila jsem z postele a popadla do vzdušného stolku. Spěchala jsem do Jamesova pokoje. Zkusila jsem zapnout světlo, ale to nešlo. Udělala jsem krok vpřed a ucítila jsem, že jsem šlápla do nějaké teplé, husté tekutiny. Najednou se rozsvítila světla a já mohla vidět tu nejhorší možnou věc, co jsem si dokázala představit. Jamesovo tělo bylo přibité ke zdi hřebíky, jeho hruď byla otevřená a vytekala z ní krev společně se střevy. Neměl oči a jazyk, stejně jako většinu zubů, byla jsem vyděšená. Nemohla jsem uvěřit, že tohle je můj hoch. Pak jsem znova uslyšela zoufalé sténání. James byl stále naživu. Moje milované dítě. Chudák, musí snášet tolik bolesti. Padla jsem na všechny 4 a začal jsem zvrácet. Najednou jsem uslyšela kroky. Otočila jsem se a spatřila jsem tu zrůdu zodpovědnou za tuhle hrůzu. Laughing Jacka. Jeho bílý obličej rámovaly černé rozcuchané vlasy, splývající na ramena. Jeho pronikavé černé oči s bílými duhovkami. Jeho skroucený úsměv odhalil řadu ostrých zubů. Jeho pleť nevypadala jako kůže, vypadala, jako by byla z gumy nebo z plastu. Měl na sobě černobílé oblečení klauna s pruhovanými rukávy a ponožkami. Jeho tělo samo o sobě bylo groteskní. Jeho dlouhé páže visely dolů kolem pasu a vypadaly jako bez kostí. Začal se smát tím odporným smíchem, co jsem slyšela ve svém snu, jako by říkal, tak co, líbí se ti má práce? Postavil se před Jamese, prohlídl si ho a začal se smát ještě víc. To stačilo k tomu, aby mě dostatečně vyprovokoval. Jdi od něj, pryč ty hajzle! Vystartovala jsem na něj s nožem v ruce. Zabodla jsem ho do hlavy a on se zasmál a rozplynul se jako oblak mlhy. Místo toho, abych bodla do hlavy, projel nůž
mlhou přímo do Jamesova hrudníku. Nůž projel jeho ještě tlukousím srdcem, ze kterého vystříkl proud horké krve. Co jsem to udělala? Moje dítě! Zabila jsem svoje dítě! Padla jsem šokem na kolena, sirény v dálce byly pořád hlasitější a hlasitější. Zřejmě někdo zavolal policii. Můj kluk, moje dítě, moje všechno. Slíbila jsem mu, že ho budu chránit, ale selhal jsem. Omlouvám se, Jamesy, je mi to strašně moc líto. Policie brzy dorazila do mého domu. Našla mě vedle mrtvého Jamese a s nožem v ruce. Soud byl krátký. Byla jsem dopravena do psychiatrické léčebny jako duševně chorý zločinec. Jsem tu již 2 měsíce. Není to tu tak špatné. Jediná věc, která mě zde děsí, je to, že každý večer za dveřmi mého pokoje hraje hudba Pop Goes the Weasel. Místo toho, abych bodla do hlavy, projel nůž mlhou přímo do Jamesova hrudníku. Nůž projel jeho ještě tlukousím srdcem, ze kterého vystříkl proud horké krve. Co jsem to udělala? Moje dítě! Zabila jsem svoje dítě! Padla jsem šokem na kolena, sirény v dálce byly pořád hlasitější a hlasitější. Zřejmě někdo zavolal policii. Můj kluk, moje dítě, moje všechno. Slíbila jsem mu, že ho budu chránit, ale selhal jsem. Omlouvám se, Jamesy, je mi to strašně moc líto. Policie brzy dorazila do mého domu. Našla mě vedle mrtvého Jamese a s nožem v ruce. Soud byl krátký. Byla jsem dopravena do psychiatrické léčebny jako duševně chorý zločinec. Jsem tu již 2 měsíce. Není to tu tak špatné. Jediná věc, která mě zde děsí, je to, že každý večer za dveřmi mého pokoje hraje hudba Pop Goes the Weasel. Pop Goes the Weasel.